Vítejte u dalšího dílu našeho podcastu Hanácké ozvěny dnes se Strongmanem, předovským rodákem Mirkou Tkarelčíkem. Mirko, ahoj. Ciao, ciao, zdravím, zdravím Hanácké ozvěny a všechny Hanáky vlastně. Všichni hanáky a je to tak, ty taky hanák velký, tak si zpátky, tak vítej v Předově. Vím, že ještě než jsem došel, tak si dělal takovou, jak ty říkáš, laskominu uh, u hasičů, tak můžeš říct, co se jednalo, předpokládám, že jsi tam tahal něco strašně těžkého. No určitě, určitě. Já mám tady velice dobré vztahy s místním hasičským sborem a rád je využívám ke tréninku. A vlastně dopřál jsem si dneska 26 tunovou Tatru, kterou mm. jsem tahal. Vlastně tak těžkou jsem tam nikdy netahal, protože je relativně nová. Takže to bylo výborné, jo, trošku klouzalo, protože počasí bylo takový aprílový, no ale o to to bylo potom cenější ten výkon, takže super, asi 5-7 metrů se mi povedlo párkrát posunout, takže spokojenost. No. No a jak to probíhá? Ty se ozveš hasičům, hele, budu v Předově, potřeboval bych si dát takový menší trénink a oni jasně přijeď jako, a všechno se tam zastaví. A... No jako v podstatě jo, jako v podstatě jsi to řekl dobře, samozřejmě mám jako osobní čísla na některý koně, takže vždycky děkuju hodzovi, teda, mu napíšu, měl dneska dovolenou jako přijel kvůli mě, jo, což je hmm. úplně, úplně paráda v podstatě, abych si troufal tvrdit, že to je takový jako pro ně příjemný zpestření, protože když se samozřejmě nic neděje, tak že jo, kluci buď to trénujou, jo, nebo nějakým způsobem rovnají techniku, dávají do latě, do pucu. Takže já tam vždycky přijedu, vytáhne se Tatra, teďka je nová hasičárna, úplně skvělá, ne. nádherná. Měl jsem tu možnost ji vidět i zevnitř, byl jsem na exkurzi, krásné. No a kluci vlastně se mi věnují, nebo jeden až dva, jak kdy, většinou třeba beru i taťku, že, ten už to zná, tak ten tam dává taky nějaké... Tahá Tak, ne, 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 ten jenom dává noty, jo, ten jenom dává noty. No tak se mi vlastně pověnují, potaháme, vymyslíme nějaké, já se většinou naučím nějaké uzly třeba, nebo ještě něco takového, pokecáme a zase se to třeba opakuje za měsíc, za dva, no. Takže jak často jezdíš vlastně domů do Přerova nebo domů? Ja, jakdy, no, jako za měsíc, za dva, jakdy, no. Teďka, teďka jsem nebyl třeba dva měsíce, ale většinou jako jednou měsíčně se tady otočím. No. A co bývá tak ten, ta tvoje náplň tady v Předově? jenom ta rodina, nebo třeba i nějací přátelé, za kterými se vracíš? No, jako většinou, většinou ta rodina, většinou jako uvedu si, čím jsem starší, že ta rodina je fakt jako skutečně důležitá. Když jsem sem třeba přijel a jako byl jsem tady sice jako u rodičů, ale byl jsem tady dvě hodiny jo, a byl jsem po všude možně po všech čertech, jo, tam nějaká exibička, tohle. Jako samozřejmě rád to spojuju, jo, že když jdu třeba na Slovensko na exibici, tak tady třeba přespím. Jo, ale teďka vyloženě jsem tady jako za tou rodinou. Máme týden, týden před světa, tak pro mě už je tak, já už mám dotrénováno teď po těch asičích, takže takový jako klid a samozřejmě rád tady chodím po městě, potkám nějaký starý známý tváře, některý z některý míň, a je to takový pro mě příjemný, no, cítím se, řekl to dobře, cítím se tady prostě jako mm. doma, jo, nejsem Pražák určitě. Poznávají tě třeba i jako lidi, které neznáš, prostě známý obličej přece jenom, co no. se týče Předová, který několikrát vítěz sportovce roku Předovského mm. a tak dále. No bohužel jo, no, jako, <laughs> dřív mě to, dřív mě to víc tak jako imponovalo, že jo, no. dobrý, tak přijdou si pro selfiečko, ale teďka, jako jo, poznává, ale už je to pro mě takový, ne že jako naopčí, samozřejmě rád se s každým jako vyfotím, ale už cítím ten, ten zásah do, do, toho, do toho osobního volna, hmm. jo, že jako ne vždycky chceš být viděný. a musíš hodně jako přemýšlet o tom, co budeš dělat, jak se budeš bavit, protože i stěny mají uši, takže nemůžeš to úplně jako pustit prostě na 100%. No. Odmítl jsi třeba někdy takhle jako fotku nebo něco, poslal někoho někam někdy? Odmítl jsem jednou, když ten člověk byl neslušný, to bylo nakladně, já jsem vlastně moderoval nějaký závod a měl jsem fakt tři minuty pauzu, abych si došel tam a k i pán Bůh chodí pěšky a ten člověk se potřeba hrozně rychle jako vyfotit. Já jsem říkal, jo, počkej, ale já musím fakt jít na záchod nebo prostě to pustím. A on, ne, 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 tak to já už tady nebudu. Říkám, no, tak dobrý, tak tady nebudeš. No. Takže to jsem jako, to si pamatuju, že jsem jednou jako odmítl. A jinak mám v tom jako takový systém, že se snažím, jako když je tam třeba víc lidi, tak aby se na všechny dostalo a vidím, jak to některý jako uráží, že jsem odmítl ten jejich jako majestát, odbavit hned, jo, což je taky jako zajímavý. Teď už se tomu třeba jako směju, ale z začátku to bylo taky jako hodně nepříjemný, protože samozřejmě chceš jako vyhovět těm lidem, je to taková, řekl bych, jako i povinnost, jo? taková, že mm -hmm. oni se třeba dívají celou dobu na ten závod a pak se s nimi chceš vyfotit jo, a vidíš, že tam je fronta, tak samozřejmě bys to chtěl jako odbavit co nejrychleji, jo, ale zároveň si to i nějak užít a zase někteří to třeba jako hůř snáší, jo, že ty jo, proč tady ty přišli jo, a říkám, no, protože má dvouleté dítě, že to dvouleté dítě tam nebude stát v té frontě, jo, to nevydrží. Mm -hmm. Takže ne každý se na to asi dívá stejně, ale já se tak nějak jako snažím, aby vážím si těch fanoušků zkrátka, jo, vážím si jich, aby se jako na každého dostalo a pokud to někoho třeba urazí, že to bude za pět minut, tak to už zase jeho odpovědět. No a takhle na ulici, když ti někdo třeba potká nebo to, tak stává se ti to víc v Přerově třeba nebo v Praze? Ty jo, asi víc v Přerově, no. Hmm. no. tady jsem někdy jak roky ve Filadelfii, no. Teď už jsem dlouho nic pořádně nevyhrál, takže teď by to chtěl zase, oživit, jo, vždycky ty lidi samozřejmě slyší, že jako nějaký úspěch, jo? Takže když třeba bylo to tahání letadla, jo, tak potom oni jako kouknou nebo když byl nějaký zajímavý video s Tigrem, tak jo, jo, to je ten kadlčík. takže chce to vždycky udělat nějaký jako úspěch a pak ty lidi vlastně jako sami sami přijdou nebo mají větší zájem, no. Tak asi tady v předově ten největší boom byl, když tady pořádal to mistrovství světa, no. tak to bylo úplně jako U, Určitě. To bylo, určitě. Toto bylo vlastně na vrcholu, dá se říct asi V podstatě vlastně jo, no, to byl to byl i můj takový jak vlastně vrchol, tak 218, 219, jo. Takže to tady bylo a to tím fakt jako žilo to město a to bylo, to bylo nádherný. To bylo fakt jako to bylo krásný. Jo. Hmm. Se zase vrátil potom do Prahy. Jaké vzpomínky pro to vlastně převládají nebo taková ta nálada, když přijedeš do Přerova, jsi mm -hmm. ten nostalgie a pocit, jako jo, jsem doma, nebo jsi trošičku třeba uh, rozpolcený z toho, že, že už tady nejsi a že třeba jak to dopadlo tady s chrámem síly, mm -hmm. to klidně mm -hmm. můžeme rozebrat potom, jo. jak to bylo, jak ty se tady Jo, dosítíš? tak jsou ty pocity taky trošku jako rozporuplný, ale asi si snažím jako pomatovat to dobrý, takže třeba když jdu do Michalova, tak jsem s ním jako trapné, že jo, při v Michalově bylo to mistrovství světa právě, tak si tam jdu stoupnou, a vždycky říkám, jo, jo, tohle, tohle, bojový pole, jak ve třech veteránech, víš, jo, tady machometán bylo 10, my jsme tady, tady bojovali, tady byl ten. Takže je to pro mě jako určitá nostalgie, jo, mám, mám to určitě rád. Jak říkám, no, pak se tady prostě staly některé věci, které za mě asi nebyly jako úplně OK, za mě, za mě nebyly fair, dobrý, asi nemá smysl to nějak víc jako rozmazávat, takže jako šel, šel jsem do Prahy, a, nebo i tak celkově neměl už jsem tady prostě zkrátka ty příležitosti, které třeba teďka v té Praze jako docela dobře chytnu za pače si a co si budeme povídat, je to jako všechno o penězích. Hmm. Jo, a prostě udělat si nějaký takový ten, ten, svůj biznis podle sebe a je rozdíl, když za to dostaneš někde 100 tisíc a někde 50 tisíc. Jo, jo, tak prostě zkrátka jdeš jako za tím větším výdělkem, to si myslím, že je celkem, celkem jako jasný. A já neříkám, že se sem jako nikdy nevrátí. Uvidíme, já nevím, jo, co bude za pět let, co bude za deset let. Jo, to město, pokud, pokud bude mít nějaký vzůstající tendence, tak jak říkám, pořád je to můj domov. Dovedu si tady ještě jako spoustu věcí představit, ale moje cesta je teďka momentálně někde jinde. No. Tak bude dálnice. dálnice bude dálnice, to už se říká deset let, když jsem tady byl, tak se to říkal, že možná ještě za mého života bude přístav, že jo. jo kdo ví, nebo kdo ví, kdo ví, asi no. ne spíš, ale tak něco bude, no. Ty jsi říkal, nebudeme to rozmazávat, já bych to trošku rozmazal možná, já tak lehce to no. jako no. <laughs> uh, Jak to teda bylo s Chrámem Sily? Možná někteří uh, posluchači neví, uh, uh -huh. že jsme měl v předově vlastně svoji řekněme posilovnu pro, pro uh -huh. strongmeny, nebo prostě byly tam uh, všechny ty propriety, který uh, uh -huh. Uh -huh. Ti, co mají rádi tyhle těžké váhy, jo, jo, jako tak... tam našli a byli, byli tam jako, jezdili rádi, jezdili lidi z okolí. Aha, aha. No a pak to nějakým způsobem skončilo. Jo, jo, to byl takový, jak říkáš, takový jaká meka, jako strongmena v České republice. Jo. Bylo to úžasné místo a za mě pořád jako nejlepší, nejlepší posilovna, kterou jsem kdy měl ať už byla jako taková hardkorová, tam vlastně probíhaly ty největší přípravy, které jsem jako měl. Nemuselo se tam jako nějak pitlikovat, že jo, nikoho to, nikoho, to, neomezovalo, jezdili tady borci na tréninky z Austrálie, jo, z, z, Kanady, prostě z Ameriky, prostě byla to fakt taková meka. Skončilo to pak trošku, trošku nešťastně, protože vlastně z tepla, tak jsem byl tak jako trošku, trošku vyštípaný, že nevím, co s tím objektem jako zamišleli, asi nějaký komerční, komerční věci, takže jsem byl tak jako víceméně vyhozen. No a šel jsem teda pryč, to byla pro mě taková nějaká jako poslední, poslední, kapka. Už jsem si říkal, tak dobrý, tak už tady o to jako nikdo, nikdo nestojí, postavím se na nohy jako někde, někde jinde, bude to třeba konkrétně v té Praze. No a trošku mě to jako mrzelo, no, protože si myslím, že určitě by to mělo větší využití, jakožto posilovná, taková ta meka. Tam byly argumenty zase, že lidem to vadilo, jo, vadilo to, vadilo to dvou lidem, co já vím, jo. Prostě pár zapšklým důchodcům, ať se jako nikdo nezlobí, jo, kde ještě jejich motivace nebylo ani to, že jim to vadilo, ale spíš nějaká závist na moji osobu, tak mě to jako štvalo, že toto byly pak jako používány jako argumenty vůči moje osobě, ale my jsme se tady snažili jako něco budovat, vychovávat a vychovali jsme spoustu lidí. Teďka to vidím, co byli na těch začátečních závodech, které jsou teďka topka třeba ve 105 v České republice nebo i v Openu. Jo? Ondra Fojtu, který vlastně teďka byl na World Strongest Man v Openu, tak začal na mých závodech, jo. jezdil tady vlastně na tréninky. Když se dělal ty začátečnické závody v Přerově přímo, přímo v chrámu síly. Ano, přímo v chrámu síly, takže to jako splnilo hmm. svůj účel jako do puntíku. Tam ty říkal s komerčním využití, že hmm. máš nějaké informace, co teďka se tam děje, neděje, co z toho je, protože já se přiznám, no. že nevím. A hmm. Tam se mluvilo o nějakým snad parkování, nějakých garážích. No, nevím. já jsem se o to popravdě zajímal tak jako jenom půl roku. Jsem byl jako rychle vytlačený, to opustil, že je potřeba s tím něco dělat a pak to stálo dobrý rok a půl, nechci kecat, jo, minimálně, minimálně rok a čtvrt, jo. pak to vlastně stálo, nevím, jestli se z toho budou dělat garáže, protože vím, že se tam nějak jako měnilo, jo, asi tam proběhla zřejmě nějaká malá domů. pak z toho měly být asi nějaké ty garáže a to mi přijde jako na úkor obohacení se jednoho, dvou jednotlivců, tak jako zrušit celý sportovní klub. Já jsem jako samozřejmě chtěl je do Prahy, jo, chtěl jsem je do Prahy, hmm. ale to tady klidně jako mohlo zůstat, jo. Hmm. To se dá s mojí návštěvou jednou měsíčně, jednou za 14 dní, kdybych tady měl jo, tady ten chrám, tak se to dá jako krásně udržet, jo, jenom prostě to někomu nesedělo. Něm. Mluvili jsme ale o těch závodech v předově. jedna, uh -huh. která o tom slavném mistrovství světa, uh -huh. druhá o tom, že pořádal potom i ty, myslím, že i v Michalově byly nějaké uh -huh. závody potom. Tam byly dokonce, ti do toho skočím, to byly závody, které u nás nemají období, protože tam bylo 152 nebo 154 uh -huh. závodníků a tak velký závod tady vlastně do posavať v České republice nebyl. No já se ptám, protože předováci by určitě uvítali, kdyby se zase uh -huh. závody vrátili do Přerová, nebo alespoň ti sportovní jako jsem já třeba, uh -huh. tak neplánuje si něco? Máš to v hlavě? No, mám to v hlavě. Určitě mám to v hlavě. Letos teda určitě ne. Letos teda máme trošku jako jiné plány, ale příští rok jsme si říkali, že by to bylo dobré obnovi, obnovit tady tuto tradici. Ať už to budou ty začátečníci, nebo to bude já nevím, 105 nebo i Open, to je, to je, úplně jedno. Prostě zase tady ty závody jako přinést, takže v hlavě to určitě je. Nezáleží to jenom na mě, protože já už bych se musel jako naklonovat. Těch lidí samozřejmě tam zatím jako celý tým, takže tohle bychom jako určitě chtěli. Tak uvidíme, no, uvidíme chtělo by to i pak jako tady to můžu vlastně říct jo, na plnou hubu i pak nějakou jako podporu těch Přerovských firem, nebo prostě celkově, celkově lidí, protože sám celý závod neudělám, jo. Mm. Jednak jako finančně a jednak já můžu maximálně dělat rozhodčího, že jo, nebo nakladače, ale nemůžu dělat i rozhodčího i nakladače, jo, takže chce to zase nějaký takový ten background za tím, který se nám tady už za ty roky trošku jako rozpustil. Ty pořádáš závody v Litovli? Mm -hmm. Ty jsou každoročně Grand Prix. Mm -hmm. No, ale to z to nebudem. Uh -huh. Memoriál uh -huh. Gustava Frištenského, uh -huh. takže tam je tenhle odkaz, ale samozřejmě taky návaznost na pivovár. Uh -huh. Tady máme taky pivovár. samozřejmě, tak možná tady tahle Jasně. cesta nějaká, podobná. Jo, jako uvidíme, je to, je to jako velice složitý teďka konkrétně s těma pivovarama, jo, protože je koupila Kofola, ano. takže se tam spoustu věcí jako mění a mění se od základu a myslím si, že oni sami jako ještě kolikrát v některých věcech jako nemají jasno a ty závody jsou taková jako okrajová, okrajová věc, jo, že na tom úplně nestojí to jejich živobytí ale samozřejmě by se to tady jako nabízelo. A to je ten důvod, proč letos nebudou v Litovli ty závody? To je, že to je ten důvod, no, To partnerství nějak skončilo? No, nebo? no já vlastně nevím teď, jo? Jsme, my jsme na nějakém jako mrtvým bodě, já vlastně míče na straně jako Litovle, takže já to nechávám vlastně teďka jako nějak být, nechávám to nějak běžet, vlastně čekám, než oni se, oni se nějak jako vyjádří, ale stejně to letos už nestihneme, jo? protože už máme 1. června, a i kdyby mi za týden řekli, že jo, tak už tak velký mezinárodní závod s dobrou účastí, nejsem schopný nejsem za tři, za čtyři měsíce udělat, no. A Loni, pokud se nepletu, to byla velká sláva, tam dorazila i rodina uh -huh. Gustava Frištenského. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. Minulý ročník byl si myslím velice povedený. bylo to taky vlastně, že jo, po pauze, protože byl 2019, poslední Gustav, jak já tomu říkám pracovně, a bylo to právě super v tom, že tam byla ta post-covidová pauza, jo, uh -huh. no, to se vlastně všechny sportovní akce, nebo vlastně všechny akce, a mělo to jako pro mě i zlatou příchuť, protože jsem, protože jsem vlastně závodil, ne pardon, teď jsem řekl nesmysl, poslední ročník byl 22, jo? Tam 23, bylo nebyl. 20, 23 23. Byl, byl, 22 byl a předtím byla ta covidová COVID pauza, takže tak jo, no ale pro mě to mělo tu příchuť toho zlata, že jsem vlastně se rozhodl, že jsem tam vlastně rok předtím prohrál s Járou Šťastným, který předvedl vynikající formu. A tak jsem se rozhodl, že jako se připravím ještě líp a, a, že vyhraju. A vlastně jako jo, byla to, byla to velká sláva, ta akce se povedla, že jo, byla tam rodina Gustava Frištenského, všechno se povedlo jako na jedničku, takže super. No. A jak často jsi pak slychal, že jsi se udělal disciplíny na míru, když pořádáš závod? No, to slychám furt, jo, to, to slychám furt, jo. I když to neudělám, tak to slychám, a i když to udělám, tak to slychám, takže vlastně, takže je to jedno. takže vlastně prostě, prostě udělám disciplíny. Já bych se jako vyjadřil na pravou míru, tak zrovna ten, ten Gustav, tak tam ty disciplíny jsou tak jako komplexní, že si myslím, že tam to jako ani jako nejde říct. Jo? Nebo samozřejmě vždycky máš nějakou disciplínu, která ti jde líp, která ti jde hůř, ale v tom Gustavovi, ještě jak jsou tam ty medly, to je ta směs těch disciplín, tak tam je fakt jako všechno. Hmm. Jo? Takže tam, a tak se i snažím, aby to bylo prostě fakt jako komplexní, aby tom rozhodovalo fakt úplně všechno, bylo krásně vidět, jak třeba tam byl silný Ukrajinec 22 a neměl úchop, jo, a prostě ten úchop tam taky byl, takže zhořel na tom úchopu, jo, takže tam ten atlet musí prokázat fakt jako všechny atributy, aby prostě se řeklo, jo, tady seš jako nejlepší. Až za sebou mistrovství Evropy v Maďarsku, tak uh -huh. určitě se na to zaměříme teďka, dovezu si stříbro, tak... Uh -huh spokojenost, nebo tě to trošku štve, že, že, to nebylo to zlato? Jo, jako tak trošku mě to štve, ale ve finále asi spokojenost, protože cíl, cíl je letos mistrovství světa. Jak jsem říkal, mě ty Evropy jdou, tam už mám že jo, pět titulů a ten svět pořád jako jeden, tak jsem si říkal, ty o čím to je, si ty amici mě tam tak straší. A vždycky jsem si říkal, že jsem na tu Evropu byl tak jako, hladovější, jako hladovější, takový jako připravený, tak letos jsem se rozhodl to udělat jako obráceně. A tu Evropu jsem vyloženě vzal jako trénink. Jo? A když to byl super závod s tím Polákem, byl jsem naštvaný jenom chvilku, asi pět minut, a pak jsem si řekl, jo, dobrý, přežil z toho, nejsi zraněný, můžeš pokračovat. jo, Že jsem to bral jako trénink, trénink na ten svět, i když ty disciplíny byly jiný, Takže jako za mě spokojenost, pořád být druhý v Evropě, si myslím, že je solidní. No. Tam bylo nějaký tahání kamionu, myslím? Uh -huh, je, taky, jo, taky, no. Někde jsem viděl, snad někde na náměstí se to konalo. Jo, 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 jak jo. to probíhalo? No, bylo to rozdělené na dva dny. Ten první den pršelo, jako hustě, byla docela zima, bylo 7 stupňů, tam bylo to k tahání kamionu, jo, pak tam byl car lift a loglift. No, já jsem vlastně přenocoval po tom prvním dni na druhém místě za Polákem. Pak byly disciplíny, které spíš bych řekl, že vyhrál ten první den, než ten, než ten druhý. Pak byly disciplíny, kterými seděly jako víc, jo? nebo to v tom prvním dnu byly disciplíny, mi seděly víc, pak byly disciplíny, mi seděli míň a tam se mi docela jako povedlo stáhnout ten náskok. Já jsem ho tam hodně pobil na držení sudů, 20 kg sud držíš v rozpažení na každou ruku. Já jsem ho asi o 25 sekund porazil, což je jako dost, což je na hlavu. A dostal jsem se na první místo. Jo, a pak bylo přehazování 160-kilového sudu přes laťku. To jsem dělal třeba poprvé v životě. Mm. Jo, takhle těžký sud přehazovat přes laťku. Není to úplně typická disciplína, nebo takhle je typická v Maďarsku. Jo, jako hostitelská země na to měla plno, plné právo, takže jsme na to vlítli. A trošku kuriozní příhoda. Já si myslím, že tam na to zlato bylo, proto ani nejsem tak naštvaný, protože já jsem tím, že jsem vedl, tak jsem mohl jít poslední a mohl jsem taktizovat. Čili mi stačilo hodit stejně jako ten Polák, no jenže já jsem si ho pořádně nepohlídal. Že jo? Já jsem myslel, že udělal pět, opravdu, že udělal pět přehozů a měl mi to počítat fin. a ještě jeden můj kamarád z Česka a oni taky napočítali pět. Takže já jsem šel na pět. No a udělal jsem pět, že jo, zvedl jsem ruce, jo, je to tam. Jo, a on, dala, no, on dělal, no, udělal šest, ale já dala, ty vole. No, a ty bys ten ještě zvládl. Asi to, jako... asi by to šlo, jo. Jako, mm -hmm. Nechci teďka být chytrý, ale, ale, myslím si, že jo, že na to jako ještě energie byla, protože jsem si to i rozvrhl časově, že jo, udělat pět opakování v tom časovém limitu, teď netuším, jestli tam bylo 75 vteřin nebo 60. Mm -hmm. Prostě rozvrhl jsem, si to, rozvrhl jsem si to tak, aby mi to fakt vyšlo jako na sekundu. No a bohužel teda jsem to, mm, to je škoda, každopádně no. to přehazování laťky, to vím, že jako bývá na těch závodech, mm. ale ze sudem jsem to teda neviděl. Mm -hmm. a ty to trénuješ jak nejčastěji? Nebo... No většinou se to dělá s tím atlasovým kamenem, že? S, tím, jo. s tím kulatým kamenem, takže tady tohle trénu. a ten sud tam byl 160 kg a tak těžký sud teda nemám. A jak jsem říkal, nebral jsem to tak úplně jako vážně tu Evropu, takže jsem si ho ani nenechal vyrobit. Takže nejtěžší, co mám v gymu, tak má asi 90 kg, což je podstatný rozdíl, ten se zvedá teda nad hlavu, tak jsem si ho tam párkrát jako zkusil, podíval jsem se jak jako technicky a tak samozřejmě jako víš, že si na to máš, že jo? chytneš si to v rozcvičení, se řekne, že jo, jo, takhle. Podíváš se na Maďary, protože ty to dělají, jak by mazali chleba s máslem a jedeš jako podle nich. No. Hmm. Takže bylo dobré, že jsme se těm Maďarům vlastně jako úplně vyrovnali, když to oni dělají v podstatě pořád na závodech. Je to i proto je úspěch z toho hlediska, že vlastně měl jsi to zranění, taky už máš nějaký roky, jako a ukázat před tím mistrovstvím světa, jsem tady pořád. A jo. A takhle to vnímal taky? Jo, určitě, určitě. Užívám si to. Jo. Jako, každý závod o toho zranění, který vlastně mohlo být totálně fatální, tak je jakoby navíc. A hmm. já si to užívám a mám rád právě teďka startovat z nějaké té pozice toho underdoga, protože můžeš jenom překvapit. Jo? Když se ti to nepovede, tak, no jo, tak o dobrý, on byl mistr světa, jo ale už to má za sebou jo a teď pak vystrčíš rušky, bum seš druhé nebo vyhraješ takže jako ojo, užívám si to je to je to jako dobrý a to je takový jako vzkáz jako neodepisujte mě ještě ještě, ještě to ještě to jde a to zranění teda uh, už, je to, už je to všechno v pořádku nebo pořád ještě s něčím no, bojesh tak... trošku uh, říkal sám mohlo no. to být jako fatální konec konec uh -huh. kariéry nějaké tak no. jak, jak to bylo no jsou tam dozvuky jo pořád dneska taky jsem si trošku tam jako pohl pohlky pohl, člemá, tak to pak hned jako cítíš cítíš víc paradoxně je že než ty disciplíny tak mě vždycky víc jako dojebe počasí nebo průván, jo, nebo něco takového, hmm. že fakt ty záda jsou teďka uh, fakt jako náchylný na to, na to dnutí, že si na to musím dávat bacha, nebo klimatizaci, když jdu někam dlouho v autě, jo, nemůžu prostě mít zaplou, protože pak jako fakt stávám jak, hmm. jak, jak, jak postižený, jo, takže to je, se jako blbý. takže má to samozřejmě do konce života to bude mít nějaký jo, následky, ale mimo kolem je to nějak, nějak jako zminimalizovat jo, úplně, abych jako mohl žít plnohodnotný život, to je první věc, abych mohl závodit. Jo. Když to samozřejmě nejde, když tam cítím nějakou kudlu dozad, tak pak se vždycky musím rozhodnout, jo. tak stojí ti to za to, abys jako pak zase měsíc ležel, jo? A nebo nestojí, dobrý, nestojí, takže jdeme dál. Jo. Hmm. Takže to je, je, to těžký, ale taky to asi pro mě bylo potřebné, protože mi to naučilo Jakože ty, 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 nejseš, nejseš ze železa. A řešil jsi to s nějakýma specialistama, nebo řešíš asi pořád? myslím že Ne, říct kým? Jo, jo v určitě. Nebo? No, jasně, já jsem to řešil jako ze spoustou lidí. Spousta těch cest byla třeba jako úplně jako špatná, že nevedla nikam, jo trošku teďka narážím na takové ty ezoterické ezoterický věci, jo, protože neříkám, jo, já taky samozřejmě věřím na, na věci mezi nebem a zemí. Není úplně dobrý na to jako vždycky spolihat, jo, takže taky jsem si třeba parka vylámal zuby a kdo mi asi jako dal dokupy nejvíc, tak byl doktor Sinkule, možná bude znát, on vlastně léčil Rosickýho. Však šikovný doktor, musím mu jako velice poděkovat, dobře to nastavil tu léčbu a hlavně výborný v tom, že řekl, ne, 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 jako žádný konec, jo. zkusíme to, zkusíme to bez operace, pojďme konzervativně, takže jako fakt hodně, hodně pomohl i tím slovem. Jo. A tam bylo samozřejmě víc lidí, já nechci někoho zapomenout. Jo? Martina, co mi dělala fyzio, Honza, co mi dělala fyzio. Já jsem se dozvěděl hrozně moc, hrozně moc věcí vlastně o sobě, hmm. celkově o lidském těle. Takže to zranění byl velký dár jo, svým způsobem, protože já bych se jako jinak nepoučil, abych jel tak dlouho, jo, prostě než by se zase něco stalo. Takže ono se to stalo úplně ideálně, ono se to stalo týden po mistrovství světa, to bylo vlastně taky po Finsku, hmm. že jsem byl prostě nenasytný, hned jsem se začal připravovat na Arnolda, myslel jsem si, že to vydržím, Tělo to samozřejmě nevydrželo, jo, a pak se rozjel kolotoč, jo, jak psychických, tak fyzických prostě sraček s prominutím, který jsem si musel fakt vyžrát, a jako hrozně mi to posílilo. Hrozně mi hmm. to dalo. No. Zmínil z toho Arnolda. Všiml jsem si, že někde na začátku roku kvůli některým nějakým závodům, který nakonec nebyly, si toho Arnolda přišel. Tak <laughs> no, jo. To jako asi naštvalo, ne? co tam bylo? Já jsem si říkal, že by bylo dobrý jako letos uh, ukončit nějak jako důstojně ty mezinárodní závody. Jo, že OK, příští rok si třeba tak jenom pinknou, nezávazně nějakou jako přípravičku, dobrý, udržovat se furt ve formě, jo, ale už prostě cítím, že na to tělo je ten tlak jako velký a přece jenom můžeme 35 nebo budeme 35 a už nemůžu prostě dávat 10 závodů za rok, i když bych rád, ale už to prostě jako nejde. Tak jsem si říkal, zakončíme to tam oficiálně, kde to všechno začalo. Arnold v Kolumbusu, bylo by to krásný. Jo, první start 2.15, poslední 2.24, bylo by to dobrý vyhrát. Jo. No a tak jsem se jako začal pomaličku připravovat a najednou přišla pozvánka do Iránu, což bylo 14 dní předtím a já jsem si musel vybrat, protože v podstatě je to tak, že když jdeš do Iránu, tak pak si hodně zavřeš dveře do Ameriky. Jo. Takové nepsané jako pravidlo. Jo? Tak jsem si říkal, ty jo, a ten Irán, ty jo, já jsem to vždycky chtěl vidět, krásný money, mnohem větší než v Americe, jo, ty jo, hmm. bylo by to fakt super disciplíny, taky dobrý, ještě mrtvola tam byl závod, takže bych si to fakt jako užil. A vždycky jsem tam chtěl, tak jsem říkal, tak jo, tak pojedem do toho Iránu, jo, tak jsem tu Ameriku jako dobrý, tak třeba to dáme za rok nebo jo, kdo ví. Takže jsem to zavřel tu Ameriku, začal jsem se připravovat na Irán, všechno bylo super pět dní před závodem, když už jsme měli vlastně víza, jo, to nám dělali Iránci, poslali nám víza poslali nám v podstatě letenky, nebo už jako kupovali letenky, jo, a najednou bum, začala tam eskalovat mm -hmm. situace, jo, vstal se tam nějaký pruser v Jemenu, no a bohužel jako zavřeli se prostě letiště, nedostal se nedostal do Iránu, no a závod musel být v podstatě zrušen, nebo on byl přesunut na ne, neurčito. Mm -hmm. Jo, takže ty vlastně pět dní závodem nikam nejedeš, do Ameriky máš v podstatě už jako zavřenou cestu, protože by bylo, i kdyby mě tam pustili, kdyby jako neřešili to výzum, co jsem měl v pasu, což nevím teda, tak by bylo velice nezodpovědné si je do té Ameriky, protože se připravoval úplně na totálně jiný formát závodu, mm -hmm. jo, a vlastně vystřelit tam hrozně moc peněz, jo, za to, protože ta situace je tam taková, jaká je. Takže jsem si řekl, no tak dobrý, tak ta Amerika nebude. Takže vlastně nebyla ani Irán, vlastně nebyla ani Amerika, tak jsem byl jako chluka, jaký jak jsem si říkal, ty no a kde budeš vlastně jako závodit? No a pak jako dlouho dobu nic, a pak bylo, že v Děčině jsme měli jako mistrovství republiky, pak bylo, pak bylo ta Maďarsko a teďka to Finsko, takže to pro mě, ta sezona už teďka je vlastně dlouhá, protože já jsem začal na únor se připravovat někdy v prosinci, po Vánocích. Mm -hmm. a Teďka až půjdu vlastně takový ten Druhý start. No. no Jsi to někde psal, že bude taková kratší tahle sezóna, pro, no, vlastně dá se říct, jo, jo. tím, že asi skončí dřív tak, v, tak, to, no. v, tom, v tom roce. Tak mm -hmm. teď tě čeká to Finsko, mm -hmm. mistrovství světa, tak jak se cítíš? No, cítím se skvěle, jako cítím se, že jako, že to řeknu, to je hodně ezoterický, takže fakt celý ten vesmír mi to tam jako ukazuje. Běž, běž, je to pro tebe připravený, jo, prostě odvedl dobrou práci v té přípravě, jsi jako relativně zdravý, jo, tě jako relativně nebolí, což je lež, teď ale za týden nebude. A prostě je to dobrý, jo? Pak se mi třeba zranil, no, což je jako blbý, ale svým způsobem dobrý. Zranil se ten Finn, který tam jako by vždycky vyhrává na tom mistrovství světa, můj kamarád Miko Anala, jo. Teď byl na operaci, urval si stehení sval, jo. A tak toto se jako děje, jo? Pak Polák, který mě porazil, tak já tam nepojedu, jo. Takže jo, tak se mi to všechno jako uhrabává a že vlastně kazišťu, že jediný jako problém, který tam může být, tak jsem já, jo. Že budu jako moc divoký, nebo nedám si teďka fakt ten týden to volno, nebo budu dělat kraviny ve stahování váhy a tak dál. Takže cítím, jak je to fakt jako všechno urovnaný, cítím se dobře, cítím se psychicky srovnaný. Samozřejmě může se stát úplně všechno, jo, na tom závodě, jo? Hmm. ale cítím se fakt dobře a myslím si, že na to zlato se dá dosáhnout. Říkal jsi, že jsi v dietě, tak jak to u tebe vypadá? No, tak hele, snížil jsem kalorie klasicky. Není to, že bych jedl kuřecí prsa z rýží, ale nějakého toho příjmu těch 5500 kilokalorií, které teď bylo, tak jsem třeba na 4000, jako nic drastického, pořád to, co sní dva normální lidi za den. Jo, a vlastně teďka jsem ve fázi, kdy se přepím, přepím vodou, jo, piju hodně vody, pak to zase utnu, půjdu do sauny, takže teď mám nějakých včera 112, 111,5 kg, takže budu muset místo 149, takže nějaký kat, votrkat tam proběhne. No. Prosím, tě a už se někdy stalo ve strongmanských závodech, že někdo nenavážil? Jako třeba... Stalo, jo, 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 jo. No. To by se to nestalo. Takže. Ne, mně se to nestalo. Na tom světě je to pruser, tam tě nechají fakt schazovat tak dlouho, dokud to nemáš. Máš vlastně první oficiální vážení 24 hodin před závodem, tam se snažíš to stáhnout, protože pak máš 24 hodin na doplnění, a když to nestáhneš, tak můžeš ještě ten den ráno, jo, což je velice nevýhodný. Jo, hmm. že tam ti odchází minerály z těla, jo, jsi byl někdy v větě, tak je to prostě hrozný. Nechceš takhle podávat jako vrcholový výkony, takže krajně to nedoporučuju. No. Takovým v Česku, řekněme, symbolem toho závání no. je trošku Karol Zvola. <laughs> no, že se o tom bavili trošičku, tam no. ty úplně jako nevyznáváš tady tyhle jeho No, možný, jako... ten styl jeho, jak už si myslím, hodně jako hazardující se zdravím. Jo? Slušně, slušně řečeno. Jo. On je to až neuvěřitelný vlastně, když no, to dokáže, ale je to asi. Jo. No, velice, velice. Jako dá se, viděl jsem taky, jako u nás, taky stažení. Kluci, co tady jezdili na Litovel, tak někteří třeba 17-20 kilo jo, stáhli, jo, ale to jako prostě vypadá potom úplně katastrofálně. Pak ani ten výkon druhý den nemůže být úplně jako optimální i u zdravého člověka, i když se pak napichne infuzema a kdo ví čím vším možným, jo, tak prostě to nemůže být úplně optimální a je to jako velké riziko zdravím. To nemůžete dělat uh, za tu sezonu. Třikrát, na hmm. tož třeba desetkrát. To, to nejde, jo. To má schozeně nějakých 6 kilo, s tím, že já už to tělo znám, jo, vím, co si můžu dovolit, tak je ještě takový, jako neměl bych to taky jako diabetik dělat, samozřejmě. Máme vlastně teďka, to, taková zase zajímavá historka, máme první data ze senzoru, jak mi to tady vlastně měří cukr, tak co to tělo dělá vlastně vůbec v odvodnění, hmm. jo, takže paní doktorka je z toho jako nadšená svým způsobem, jo, takže alespoň to můžeme nějakým způsobem monitorovat, jo? Hmm. Takže neměl bych to dělat, jo, dělám to, omezu to co nejvíc, jo, aby to bylo fakt jedno, maximálně tři stažení za ten rok, jinak se snažím držet tu váhu právě takhle jako normálně a jako zdraví to není, nedoporučuju to, nedělat. to nikdo. Já jsem se chtěl zeptat právě na tu souvislost s tvojí cukrovkou, jak je to jako velký problém při tom zazování, hmm. jak je to nebezpečný? Je to nebezpečný i u zdravého člověka, takže u cukrovkáře určitě jako dvojnásob, ne, možná trošku víc. Zase, já už jsem prošel za ty roky třeba 50 těma odvodněníma. Jo. Některý mě jako fakt dali pěkně zabrát, jo, že pak to i bylo vidět hodně na výkonu. Některý třeba fakt projdeš jak nůž máslem. Jo. Prostě záleží tam, jestli máš třeba nějakou výrozku, jo, to tělo ti drží vodu, nedrží vodu jo, a tak dál u mě je tam spíš pruser to všechno dobře natitrovat, protože když pak třeba těch 24 hodin nejíš a nepiješ, tak je to velice těžký, kolik pichnout inzulinu. Jo? Mm -hmm. Jak to udělat, jo, abys nešel do hypa. Teď se mi třeba v tom Maďarsku stalo, že jsme měli dvě hodiny předvážení, a jsem byl v sauně, už jsem hubl posledního půl kila a najednou přišlo hypo. jsem si vzal kostkový cukr, hodil jsem tam pět kostek, nezapíjel samozřejmě, velká laskomina jo? a modlil jsem se, aby to prostě došlo. Jo? Dobrý, došlo to podle senzoru, dělá se ti líp. Jo, takže dobrý, můžeme pokračovat, jo. Takže tak, no, jako určitě to není něco, co bych chtěl do budoucna v tom pokračovat. A celkově, co se týče tvýho závodění a tak dál, cukrovka pro tebe nebyl žádný limit, protože ty vlastně si s tím vypořádáš od malička, mm -hmm. takže ty jsi to bral jako prostě tak to je. Jo, to jsou, to jsou, to jsou prostě, no. Mě to baví, mám to těší, OK, kdo to chce akceptovat, tak to akceptuje. Občas mě někdo jako plácne přes rameno, řekne ty jo, dobrý, že i tady s tím se jako pereš, někdo mi zase řekne, máš výhodu, je to anabolický hormon, jo dobrý, no, tak když myslíš. A prostě jedeme dál, no, prostě, jo, já bych třeba jednou chtěl vědět, jaký to je být jako zdravý, jak se to tělo chová, jo, když je, když je zdravý. Si, asi se to nestane za dobu mého života, možná třeba, jo, takže nemá smysl teďka jako přemýšlet jinak, nějak se, nějak se třeba litovat. Je to tak, jak to je a ty se musí zařídit. No. Na druhou stranu si takový jako úkaz uh, trošku, protože ty vlastně si za ty roky nazbíral tolik po, po, jako poznatků ohledně uhum. toho, který můžeš předávat dál. Uhum. A teď jsem viděl, že i třeba podporuješ děti s cukrovkou, no, aby, aby třeba se toho nebáli, toho prvního vpichu a tak dále. Vlastně. Na Doniu myslím, že jsem něco ano. viděl, klidně ano. to tady můžeme ano. zmínit. Jo. Já se snažím jako dávat zpátky, protože, jak říká paní doktorka, tak ty máš jako fakt zajímavé tělo. Jo? To, nebo nevím, jestli je to hlava, ta jako řídí to tělo, to je jedno, to už si každý, jak se mu to líbí, řekne, ale máš jako fakt, jak, jak, jak tu cukrovku neměl. Jo, jestli to přeběješ tou hlavou, nebo fakt máš takové tělo, takže to tvoje tělo se chová nějak, jo, tak my OK, co můžu dělat? Ukazovat těm lidem právě, aby se tolik nebáli. Takže jezdím na různé školení nebo semináře, kde já jim to všechno řeknu, čím jsem vším prošel. Tam jsou třeba, teď jsem měl seminář a tam byli lidi, kteří měli špičkově kompenzovaný diabetes, jo? úplně špičkově, že fakt se dostanou, já nevím, v rozmezí 6 až 8, jo? což u mě v té přípravě, to je kolikrát takhle, a oni se bojí, že když budou mít 15, přeháním, takže umřou. Jo? A říkám, no dobrý, a 15 jako stane se prostě, jo? někdy to jako ujede. A je to dobrý taky jako ukazovat, jo? že prostě toto je tak, jo? já třeba žádný přidružený nějaký problémy nemám, jo? že mě nějakou diabetickou nohu nebo že mě selhávaly ledviny, jo? nemám ani nikdy mi nebudu snad, jo? Klep, klep, Takže snažím se jim to ukázat i tady té stránky. Jo? Že nemusíte se tak bát, protože já razím to, že ten život musíš si užít. A ne, aby ta tvoje cukrovka ti jako určovala, kam můžeš žít a co můžeš dělat. Jo? Hmm. Tak já říkám, dobrý, musím se jí přizpůsobit, ale já chci žít plnohodnotný život. Tak dostali jsme se tady k těm jako vážnějším věcem. Tvoje žena byla teďka hostem podcastu Čestmíra Strakatého. Hmm. Rozebíral tam samozřejmě takovou nepříjemnou záležitost, kterou prostě život někdy přináší ohledně vaší dcerky Olivky, tak ty už jsi s tím nějakým způsobem třeba srovnaný, jak to teďka vnímáš, jako, mm -hmm. že a klidně řekni, prostě o co se jedná, jo, jako, jo. Je, že, že prostě má nějakou nemoc. Srovnaný asi nejsem, jako úplně. Už je to, už je to lepší, už jako si člověk jako nemaluje, nebo nevidí to tak jako optimisticky, jak já mám jako tendence jako všechno vidět, nebo růžově, ne optimisticky. Vidím to optimisticky samozřejmě a nevidím to tak jako růžově, nebagatelizuju to. Co se týče vlastně malé, tak my jsme teďka prodělali jako druhou rakovinu, vlastně byla to rakovina lymfatických uzlin v krku, takže vlastně museli všechny pryč, předtím byla rakovina štítné žlázy a všechno tady to je způsobený takovým zvláštním genem, jo, je to MR2 gen, nebo M, N2B, nevím přesně tady, jak se to jmenuje, má to takový hmm. složitý, složitý, název a vlastně jedna z těch věcí, které se těm lidem dějou, kteří tady toto mají, tak jsou právě ty rakoviny, jo, té, štítné žlázy a dalších věcí, kde to pak může metastázovat. Takže z začátku jako obrovský šok, Jo, prostě asi jako nejhorší věc suvereně v životě, co jsem mi stala, nebo co jsem, co jsem, slyšel. Prostě byl to jako velký boj, chvilku to jako nějak popíráš, pereš se s tím jako po svým. Já mám to štěstí, že mám ten sport, protože ten je takový jako nástroj, jak se s tím jako můžu prát. Tak prostě si zalezeš jako do té posilovny a jdeš, jdeš prostě makat, jo? protože přijde ti to jako krajně nespravedlivý. Jo? Hm. Přijde ti to jako krajně nefér, ten malý tvoreček vlastně dneska čtyřletý, tak si říkáš, jako proč, jo? jo nevíš, co prostě ten problém tady je a já jsem si uvědomil, že se k němu musím postavit jako chlap, jo? Ať už to dopadne jakkoliv, jo? A je to složitý. Je to, je to složitý, složitý třeba proto, prostě jak říkáš, má čtyři roky, jak prostě hmm. pracovat, Jasně, no. oznamovat no, takovýmu no, dítěti, no. že jsou nějaký vyšetření a tak dál. Nedokážeš no. to, uh, to přímo vůbec představit, no. no? je to jako, je to síla, co je na tom nejlepší, tak je ta její síla. Jo? To, jak ona to jako vnímá, protože vlastně dítě do 6 let si neuvědomuje smrtelnost. Hmm. Jo? A ty s tím vlastně jako musíš pracovat. Ty musíš pracovat s těma svéma emocema vlastně sám. Ty to nesmíš jako na ní přenášet. Jo? Samozřejmě zase nemůžeš jako lhát. Jo? Takže na jednu stranu my jsme si udělali třeba tu morožce, jo? To nakresila malá s valuškou v umělé inteligenci, prostě to byl ten bacil, který měl jako v krku, jo, protože nemůžeš říkat, jo, máš rakovinu, jo, medulární karcinom, jo, to v podstatě spousta rozpělých neví, co si pod tím má představit, jo, takže máš tady bacila, tumorožce, který ho musíme dostat ven, protože nám tam bude dělat neplechu, jo, a už nemusíš říkat, jaká ta neplecha bude, jo, a tak dál, jo. takže je to jako velice složitý, snažíme se jako hodně vysvětlovat, Samozřejmě malá už si prošla jako spoustu, spoustu vyšetřeníma, spoustu odběrama, jo, a tak dále. Je to vždycky pro ně stresující jet do té nemocnice. Pro nás samozřejmě taky, ale já to beru tak, že já jsem takový ten táta, ten ochranitel, jo, a já jsem tady pro tebe. Hmm. Jo, a to, je, to je důležitý. No. Musí budu. být strašně silná už v tak, no. v tak jako útlým věku, hmm. a potom třeba i do budoucna prostě to vidíte to asi na ní, že, jo, jo. že je bojovnice. Určitě je silná, myslím, že ve spousta věcech se jako od ní můžu učit, jak to jako bere, což je, což je skvělý. A zároveň na jednu stranu si přeju, aby to jako všechno bylo dobrý, aby na všechno zapomněla. Aby mm. prostě si jako nepomatovala tady, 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 ty, věci, které jsme třeba jako zažívali. Jo, ať si to jako radši nesu já, tady tohle všechno, co, co se stalo a aby to prostě bylo dobrý, aby se to nějak zresetovalo. Vy jste měli i trošičku problém někde v tom, jak třeba se směrem k těm diagnozám a tak dál stavěli někde doktoři. No. Něco, co tě jako vyloženě hodně jako třeba zaskočilo? nebo? No, Sporkoval. jako zaskočila mě asi ve zkratce jako neempatie, hmm. neempatie lidí. Už jako asi s tím jako nějak umím pracovat, ale třeba vlastně u těch doktorů nebo sestřiček, hlavně asi sestřiček, tak jsem s tím nebyl jako úplně jako stotožněný, jo? že tam byla jako velká neempatie, když jsme třeba byli před, uh, před operací že jo? Jo? a to nebylo vytažení mandlí, to bylo prostě vytažení štítné žlázy, kde byly dva nádory, tak uh, tě vlastně jako otce vyhazují z nemocnice, jo? že tam jako nemáš co dělat. Přitom já jsem jako nikomu nevadil, že Maria, kdyby tam jako cokoliv, tak jako uhnu. Jo? Ale to mi jako třeba dost vadilo, vadilo mi to, jakým způsobem se mi to jako říkalo, když jsem se já proti tomu jako ohradil, jo, podle, normálně podle zákona, jo, protože já jako rodič, pokud nejsem pod nějakýma návykovými látkama, nejsem agresivní nebo nemám soudní příkaz, který mi zakazuje se přiblížit k malé, tak já s ním můžu být všude. Mě od ní nikdo nemůže oddělit, ani v nemocnici. Že má čtyřleté dítě, že? A je to čtyřleté dítě, jo. A jak říkám, není to vyndání mandly, jo, nebo nějaká jiná operace. Nechci tady snižovat vindání mandly, ale aby jsme si rozuměli. Hmm. Takže ta neempatie, no, takový to, jo. asi ještě já celkem jako dobrý, že já se s tím jako dokážu, že jo, 110 kg chlap, takže jako málo kdo si jako třeba na mě troufne, taky mi parka říkali, že mě od tam vyvedou, já říkám, dobrý, tak můžete to zkusit, jo, to asi jako nebude problém, když jsem viděl tam ty zřízence, tak nevím, jo, kdo by koho vyvedl, jo, ale samozřejmě nechci se uchylovat k nějakým jako krajním, krajním možnostem, takže spíš jako u mě ještě celkem jako dobrý, jo? to seš jako zaskočený, ale já si tak jako vždycky nějak jako prosadím svoje, když mám na to právo a je mi jedno, co si tam pak jako zbytek lidí jako myslí nebo co se tam říkají, ale spíš jako chápu, že ta žena to v tom měla jako docela jako těžký, že jo? Jo, jako ženská přece jenom, no, takže to bylo takový jako takový drsný, že to nečekáš, že vlastně pereš hmm. se s tou diagnozou, v hlavě se ti fakt jako honí ledas, A do toho čekáš jako trošku nějaký support nebo podporu od, od, těch lidí, co tam jsou a naopak, to se ti vlastně úplně něčeho Opačný, A jsou jako fakt jako většinou spíš takhle negativní ty zkušenosti, nebo, nebo někde třeba jo, no. jste zažili něco příjemnějšího? Zažili jsme Když i... Samozřejmě v tomhle no. případě těžko říkat příjemnějšího. Ne, zažili jsme i jako skvělé nemocnice, třeba Plzeň, Lochotín, jo. úplně jako skvělý přístup, většinou, jo. Samozřejmě pak to záleží jak i o lidech, nejde jako paušalizovat. Ale většinou ty větší nemocnice, tak je to jako by horší. No, já nevím, na procenta si těžko jako vyjádřit, ale ne, jako nehážu všechny do jednoho pytle. Jsou tam i ve zdravotnictví skvělí, empatický lidi. Jo, třeba pan doktor Katra, úplně výborný přístup, prostě skvělý operátor a ještě lepší lidský přístup. Jo, takže jsou, jsou tady ty lidi. Jo. Zbytek, já nevím, proč to je, jo, jestli jsou demotivovaní, jo, mají málo peněz, hodně služeb a tak dál, jo? ale mě to vlastně jako v tu chvilku jako nezajímá. Já jenom se domáhám toho, co mi v podstatě patří a jenom to být, být s tou malou a být tam já jako podpora, protože to je moje role. Taky asi podpora manželce, stmělilo vás nevím. to hodně? Tohle za, no, člověče, já nevím, jestli jako, je jako... Hm, jako chtěl bych říct, že jo, ale myslím si, že ne, no, myslím si, že spíš jako, spíš nás to jako... Trošičku jako dalo na trošku nás to jako otáhlo jako. Myslím, že jako ten prostě to, že tam je tady ta tady ta hrozba toho, že nějaký pocity prostě dou stranou jako vzájemný mm. vidva vůči sobě. Mm -hmm, mm -hmm. Jo, jo, myslím mm. si, myslím si, že jo, myslím si, že jako samozřejmě v některých věcech nás to jako stmelilo, jo, taháme zájem pro vás, jo, jsme jako jsme tým, to je jasný, jo, ale vlastně veškeré veškery ty věci jdou jako Úplně jako mimo. Jo, vlastně jako úplně, hmm. úplně mimo. My máme úplně rozdílné řešení tady těchto situací. Jo. Já jsem třeba dlouhou dobu byl jako zavřený, a bylo, že jsem to potřeboval. Já bych třeba ještě před rokem, tak to se s tebou, jako bylo před půl rokem, bych se stavil, tak to vůbec jako o tom nebavil, Řekli, ne, nechci se o tom bavit prostě. Hmm. Nemám to zažitý. Jo. Žena to má zase jako úplně jinak. Bylo to i jako rozdílné prožívání, i třeba u mě to trvá, než to jako dozraje víc, jo. u mě je to třeba víc takový jako bůh, jo. najednou to jako bůhne, mě to spíš jako kumuluje, takže my máme úplně na to jako neodlišný pohled, pohled máme samozřejmě stejný, ale to prožívání je jiný a si myslím, že nás to jako trošičku, trošičku jako od sebe otáhlo. Jaký jsou tam teda vyhlídky u, u, Olivky? No, no tak teď, teď doufáme teda, že dobrý, protože byli jsme teda vyndat ty uzliny, byli jsme na takové speciální magnetické rezonanci, která by měla vlastně najít metastáze toho nádoru nebo nějaký ten nádor. Tam teda nic nesvítilo, což ale taky jako nemusí nic znamenat, jo? protože v té krvi ještě pořád nějaké karcitony jako zvedle je. Ale teď by měly ty výsledky být dobrý a já věřím, že to bude dobrý a jakmile se nám to úplně potvrdí, tak to můžeme oslavit, jo? protože by to znamenalo, že ta druhá rakovina je za náma a tím pádem by to mělo jako skončit jo, ta, ta rakovina. Tak Jirko, to zlato z mistrovství světa určitě přivezeš, Olivka ho určitě po tobě chce, jak si psal někde na Facebooku. No, pojede se mnou, jo. No. Pojede s tebou a já ti musím popřát na závěr jako to nejhlavnější a to je zdraví vaší dcery a ať to všechno dobře dopadne. Přesně tak, moc děkuju, já si myslím, že ty medaile samozřejmě jsou jako krásný bonus, jo, ale jak říkáš, jde tady o zdraví, jo, to je to na prvním místě, bych mohl vyměnit jakoukoliv nebo celou kariéru za, zdravou dceru, tak to samozřejmě bez váhání udělám. Jo, takže to je jenom takový jako bonus, takový jako nadstandard. Já spíš to beru tak, že té malé jako ukazuje tu moji nezlomnost. Proto chci, aby ona na to mistrovství světa teďka jela se mnou, proto je to tak důležitý, proto ona teďka trénuje třeba 60% tréninku se mnou, aby to viděla, že prostě táta se nevzdává. Ať už se děje, co se děje, prostě ať už má záda, ať má cukrovku, cokoliv, prostě táta se postaví a jde do toho. A to je ten message, prostě, který já jí chci dát a to, je to, je to nejdůležitější. Jirko, moc děkuji za rozhovor. No, rádo se stalo Já taky děkuji za pozvání. Vám děkuji, že jste doposlouchali až do konce a určitě nás sledujte na sociálních sítích a dejte třeba odběr na YouTube. Díky. Výborný. Mějte se, čau.